Ptáte se mě, jak vytvořit romantickou zahradu. Jsme teď na zahradě, která byla založena v říjnu loňského roku a teprve vlastně čeká, až rozkvete v plné kráse. Ale už můžete vidět, že po poměrně krátké době tady všechno kvete. Základem je, abyste se nebáli dát prostor nejrůznějším trvalkám a keřům. Tedy ty záhony by měly být větší, aby se na ty záhony vešly všechny trvalky, které kvetou od jara do podzimu, ale také samozřejmě keře. Hezké je, když jako v tomto případě zabalíte celý dům do vegetace, až to všechno naroste, tak bude vidět krásný dům a záplava barevných květů. No a co volit do romantické zahrady? Nemělo by z trvalek chybět věci jako nepeta, levandule, šalvěj, jarní floxičky, to jsou plaměnky, které se plazí. Do stínu, pokud máte nějaký trvalkový záhon, tam dejte hosty, dejte tam heuchery. A co se týká keřů, tak zkuste třeba třezalky, ty nádherně žlutě kvetou. Zkuste také tavolníky japonské, kultivar Golden Princess je zlatá princezna. On má nádherné žluté listy a když kvete, tak je růžový, ale hlavně je dekorativní vlastně celý rok, i když nekvete. V romantické zahradě by neměly chybět různé hortenzie. Já osobně nejradši dávám Hydrangeu arborescens. Je to hortenzie křovitá, to protože ona nenamrzá, na rozdíl od té klasické makrofily, té velkokvěté. Ta vždycky, když namrzne, tak potom vám nekvete. V romantické zahradě by neměly chybět také růže a nebo vajgélie. A vždycky těm všem keřům i trvalkám dejte prostor, aby mohli hezky narůst a aby vám mohli takhle krásně dělat parádu. Tak se pojďme podívat po celé té zahradě, jak už vypadá dobře.